Hej, hej. Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu, dnešní vlog je vlog prostě. A tak tam začnu venku. Tady je. Some guys tam chodili, takže jsem tam nemohla vidět sem. Smazal se mi ten Minecraft set, vůbec nevím, jak je to možné. Vůbec ne. A tak se vás chci zeptat, jestli byste chtěli, abych natočila po další, za přesně se všeho dobrýho, natočila další. A napište mi do komentů. A mimochodem děkuju za 20 odběratelů. A chci se vás zeptat, co na takovou věc. Nemám ostříhný, vlastně jenom tam vidět. No, byl jsem tady, já jsem se jmenuji Riverdale a mega se mi tam líbí Tony. No, které musíte vědět, jinak mám krásné Lauren. No to se to tady zase rozebírám. No to je jedno. Jo, jestli byste chtěli video, že bych volala na vaše čísla. A vaše čísla byste mi nepsali do komentů, protože je to blbý. Ale napsali byste mi to na můj Instagram. Seatv oficiál, seatv, potřítko, ofufu, iciál. Tam byste mi napsali vaše čísla a já bych vám zavolala. Samozřejmě, neberte to, jak bude to mít moje číslo. Nebude. Protože já to udělám tak, aby tam nebylo moje číslo vůbec vidět, ale aby se vám tam ukázalo neznámý volající nebo tak něco. Takže jsem vůbec neměla moje telefonní číslo. Takže to neberte jako výhodu. Já nevím, co dělat zase. A tak. Takže, ono to stopa, trvá. Já nevím. Já mám roušku, protože... musím mít, samozřejmě. Abych nejvíc lakovic mohla vám natačit videa. That's a joke. Ne, není to joke. Právě. Bych si dětkovit mohla. Plete se mi takhle do toho. To je pojadiný. Takhle z té ruku. Hej. Can you... go? Takže prostě, vlog by to bylo všechno, mějte si krásně a... čau.